Dovolte mi, abych společně s vámi připil na pevné zdraví. Ale jsou přeci lábusové boty. Jste asi nějaký, já jsem asi nějaký, no vlastně vy jste do mě nějaký zalezlej, ne? Naši nejznámější podioví komici vytváří vlastně sami sebe v parodii 10 malých běloušků. I zde někdo z nich postupně vraždí přítomné. Program ČT1. Nechci být skeptik, ale neměla by se připravit kazeta Holcmana a Budína? Dobrý večer. Vám všem zde. I vám všem doma u televizoru. Je tady naše královna, ahoj. Čau. No nejenom, že my máme královnu, my máme taky totiž pomník. Máme pomníky v kufru, pojď. Naděnko, kdyby se tak hodná, mohli jsme to odhalit. No? Ale už u mě vzniká profesionální deformace. Kamera, jedem, rána jako zděla. Jak se vám vejde, Gladys? Tak pojď, tu zase nastoupili, už úplně zničej. Stop! Já?